Právě se nacházím na parkovišti před obchodem. Jdu dokoupit nějaké jídlo a vyrážím na... Doufám, že se prostě povede něco lepšího a že si zachytám. Krásná ryba, neskutečná. Podívej na ně. Tenhle už opravdu stojí za to. Super, super ryba. Yes. Takže právě jsem dobojoval s těma dvouma, který jsem měl v podložce. Nejdřív přišel šupík, rozjel to, zdolal jsem. Krásná ryba. Dělám futečku, najednou se rozjíždí druhý prut. Rybu pokládám do podložky, aby se nic nestalo. A jdu si zdolat druhou rybu. Nevěřil jsem, co jsem vytáhl, to byla ještě hezčí než ta předtím. Takže neskutečná radost, takže dublík, jak má bejt. Thank you.
dvě takové ryby. Jeden byl taky, nebo oba dva jsou lisci, jeden byl tlustší. Tady ten je zase úplnější, ale delší. A všechny atakují hranici 20 kg.